Ahoj, já jsem Eliška a ve svém projektu Because Czech is Cool pomáhám cizincům učit se česky. Když pracuji se svými klienty, tak často dostávám otázku: Eliško, co to znamená už a ještě a až? Nebo jaký je rozdíl mezi už, až a ještě? Pokud chcete slyšet teorii, tak vám moc doporučuji skvělé video z kanálu Learn Czech Online, kde je to téma vysvětlené přehledně a teoreticky. Link najdete dole v popisku. Ale my dneska se podíváme na praxi, my dneska budeme trénovat, drillovat a opakovat a podíváme se na rozdíl mezi už ano a ještě ne. Myslím si, že když se učíme cizí jazyk, je hodně důležité opakovat znovu a znovu a znovu. Trénovat, drillovat a dělat to tak dlouho, dokud to nezačne být normální, přirozené, jednoduché a snadné. Když se učíme cizí jazyky, potřebujeme trochu teorie, ale hlavně hodně praxe. Než začneme, jenom rychlá teorie. Když říkáme ještě ne, tak to znamená, že něco nebyla pravda, není to pravda, ale možná bude. Takže například ještě jsem nebyla v Japonsku, ale možná někdy budu. Ale teď to není pravda. A už ano znamená, že to dřív nebyla pravda, ale teď už je. Takže například už jsem byla v Mexiku. Dřív jsem nebyla, před 10 lety, ale teď už ano, teď už mám tu zkušenost. Tak, budu vám dávat otázky a vy budete odpovídat už ano, anebo ještě ne. Tak, už jsi někdy byl nebo byla v Mexiku? Já už ano. Už ano. Už jsi někdy byl nebo byla v Japonsku? Já ještě ne. Ještě ne. Už jsi někdy byl nebo byla v Americe, ve Spojených státech? Já už ano. Už jsi někdy byl v Gruzii? Nebo už jsi někdy byla v Gruzii? Já už ano. Už jsi někdy byl nebo byla v Arménii? Já ještě ne. Už jsi někdy byl nebo byla v Rakousku? Já už ano. Už jo. Už jsi někdy byl nebo byla v Německu? Já už ano. Už jsi někdy byl nebo byla v Austrálii? Já ještě ne. Já ještě ne. Už jsi někdy byl nebo byla na Novém Zélandu? Já ještě ne. Už jsi někdy byl nebo byla v Číně? Já ještě ne. Už jsi někdy byl nebo byla v Kolumbii? Já už ano. A poslední. Už jsi někdy byl nebo byla ve Finsku? Já už ano. Tak, teď se podíváme do České republiky. Už jsi někdy byl nebo byla v Praze? Já už ano. Už jsi někdy byl nebo byla v Brně? Už jsi někdy byl nebo byla na Šumavě? Už jsi někdy byl nebo byla v Krkonoších? Už jsi někdy byl nebo byla v Olomouci? Už jsi někdy byl nebo byla v Ostravě? A už jsi někdy byl nebo byla v Českém Krumlově?
Tak, další otázky. Už jsi někdy plaval nebo plavala v oceánu? Já už ano. Už jsi někdy jedl sushi? Já už ano. Už jsi někdy jedl nebo jedla kaviár? Já ještě ne. Už jsi někdy mluvil celý den jenom česky? Já už ano. Už jsi někdy mluvil nebo mluvila celý den francouzsky? Já ještě ne. Už jsi někdy jel nebo jela na slonovi? Já ještě ne. Už jsi někdy jel nebo jela na velbloudovi? Já už ano. Další otázka. Už jsi tenhle týden byl nebo byla nakupovat? Já už ano. Už jsi tenhle měsíc myl nebo myla vanu? Já ještě ne. A už jsi dneska uklízel nebo uklízela? Já ještě ne. Už jsi dneska měl nebo měla kafe? Já už jo. Už jsi dneska snídal nebo snídala? Já už ano. Už jsi dneska obědval nebo obědvala? Já ještě ne. Už jsi dneska večeřel nebo večeřela? Já ještě ne. Už jsi dneska pracoval nebo pracovala? Já už ano. Už jsi dneska byl nebo byla venku? Já ještě ne. Už jsi dneska čistil nebo čistila zuby? Já už ano. A poslední otázky. Už jsi někdy měl nebo měla soukromou lekci se mnou, s Eliškou? A už ses podíval na můj program Study Like a Pro? Pokud ještě ne, tak klikni na link, který je dole v popisku. V tomhle programu se díváme na strategii učení se češtiny a během 30 dnů se naučíte, jak se učit česky tak, aby to bylo efektivní a zábavné. A příště se podíváme na poslední dvojici a to je ještě ano versus už ne. Tak, zatím se mějte. Ahoj!